dámy a pánové, ale jak tak koukám na účastníky, tak jsem tady já a samý pánové, takže zdravím Jirku, Ondru, Mirka, Milana a věřím, že za chvilku k nám a Mirka Kuchválka, Silvu Mičkovou, super. Takže je vidět, že už se pomalinku rozrůstáme, to mám velkou radost a můžeme se vlastně v klidu pustit do prezentace, která je určena zejména pro nové účastníky projektu. Věřím, že i když by tady dnes třeba žádní noví nebyli, tak pak jste schopní ten záznam webináře jim poslat přes messengery, mailem a tak dále, aby se to dostalo přesně k těm lidem, ke kterým se to dostat má. Podívám se zatím na chat, co tady mám, že zvuk funguje, už jsme si s Ondrou řekli, to jsem moc ráda, věřím, že jsem i vidět. A jinak, co se chatu týče, já během prezentace ho nevidím, co mi píšete, ale na konci určitě se podívám, pokud by někdo z vás tam nějaký dotaz vznesl, abychom si o tom mohli popovídat. Takže ještě jednou pěkný večer a můžeme se do toho pustit. Takže ještě jednou vás všechny vítám na dnešním webináři společnosti Skyworld Community, společnosti, kterou vlastně všichni již delší dobu známe a kterou jsme si vzali za svou. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a ve společnosti Skyworld Community jsem od září roku 2016, od května roku 2018 na pozici expert. Kdo na mě nemáte telefonní číslo, klidně si ho někde poznamenejte, ale myslím, že jak jsme se tady viděli, tak na sebe kontakty máme, takže spolupracujeme samozřejmě i jinak, nejen na webinářích, ale i třeba při řešení nějakých vašich konkrétních problémů, potíží. Takže o čem si dneska budeme povídat? Budeme si povídat o nové dopravě, o nové dopravní technologii, která by mohla a která v blízké době změní svět v dopravě. Tenhle obrázek já opravdu miluju, protože je zaprvé barevný, je čistý a je na něm vidět, jakým směrem bychom chtěli, aby se doprava v nejbližších letech vyvíjela. Vidíme na první pohled, v čem se liší od toho, na co jsme dneska zvyklí, co jsme zvyklí vídat, v čem jsme zvyklí jezdit. Vidíme, že naše nová doprava nejezdí klasicky po zemi, ale je vyzdvižena takzvaně na druhou úroveň. Vidíme, že máme různé druhy těch tras, různé druhy podpor a také máme již vyvinuté různé druhy vlastně juny vozidel. Všechna ta vozidla mají vlastně před svým názvem Juni. Je to podle pana Junického, který s touto dopravou přišel a přijde mi, že je to opravdu velice trefné a hlavně to udává takový ten ráz toho, co děláme. Takže vy tady vidíte unibusy určené pro městskou dopravu. Vidíte na tomto obrázku unibajky, které jsou určené třeba pro rekreační dopravu. Vidíte tady Uniflash, což je nový název, který se teďka teprve objevil, není to tak dlouho, dříve jsme říkali normálně jakoby vysokorychlostní unibus, ale Uniflash jako rychlý, myslím si, že je velice příhodné. Vidíte tady také unibus kombinovaný a v neposlední řadě unitrak. Ukazujeme na tomto obrázku víceméně všechno, co je podstatné v naší dopravě a to je to, že je doprava bezpečná a že jsme schopni vlastně pokrýt jakoukoliv poptávku po jakémkoliv druhu dopravy. Děláme městskou, rekreační, vysokorychlostní, nákladní. Dokážeme dělat i vlastně v přístavech, jakoby nahradit lodní dopravu. Takže to, co my tady vytváříme a společnými silami chceme přivést na světlo světa, je velice flexibilní a pružné. Jak už jsem říkala, za celou myšlenkou nové dopravy stojí pan Anatolij Eduardovič Junický. Není třeba představovat lidem, kteří jsou ve společnosti delší dobu. A takové vyjádření pana Junického, že světové silnice a především automobilová doprava, to je pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález,
S tímto prohlášením se musím ztotožnit, i když by se to třeba na první pohled nezdálo. Pokud sami nejsme účastníky nějakých dopravních nehod nebo nějakých katastrof, tak si mnohdy neuvědomujeme, čeho všeho je automobilová doprava schopná. Pojďme se podívat na jeden ilustrační obrázek na to, jak může vypadat jedna jediná dopravní nehoda na dálnici. My víme, že vozidla, která dneska jezdí, jsou extrémně rychlá, jsou výkonná a taky samozřejmě, když se pak něco stane, tak se do jedné dopravní nehody může dostat větší množství vozidel a bývá to s mnohem většími následky, než když tenkrát se jezdilo xkrát pomaleji. 1,5 milionu lidí ročně umírá na silnicích a 10 milionů lidí ročně si nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod. A pokud se nad tímhle zamyslíme, tak je naprosto jasné, že je potřeba v dopravě něco změnit, abychom zažívali v našich životech co nejméně neštěstí a katastrof, ale naopak, abychom se mohli cítit na naší planetě bezpečněji. Jak už jsem říkala, s myšlenkou nové dopravy přišel pan Anatolij Eduardovič Junický, který nedávno oslavil 72. narozeniny. A my jsme si o něm povídali už spoustu věcí, proto já opravdu jenom velice krátce. Pan Junický je autorem a generálním konstruktérem strunných technologií, je vedoucím dvou projektů OSN, je členem Federace ruské kosmonautiky, autorem více než 150 vynálezů. Pan Junický je člověk, který ví, za čím jít a když už si za něčím jde, tak se nevzdává. Tu myšlenku na novou strunnou dopravu opravdu vyvíjí více než 40 let. Takže je naprosto jasné na první pohled, že když si něco vezme do hlavy, něco, co má smysl, co může pomoci lidem i planetě, tak si zatím jde. A je to možná právě ta vlastnost, pro kterou za ním lidé z celého světa jdou. Tady se již můžeme podívat na to, jak do moderního světa naše doprava zapadá a bude zapadat. Vy tady vidíte zatím teda pouze modelaci, není to reálná fotografie, ale věřím, že již brzy bude, protože takováto doprava se teď bude budovat v Dubaji, bude to ta 15-kilometrová trasa a všichni se velmi těšíme na to, až se v ní budeme moci svést. Víme, že ta 15-kilometrová trasa, která povede mezi těmi vysokými domy v Dubaji, mezi těmi mrakodrapy, vlastně doplní to dubajské metro nebo bude v první chvíli jezdit současně a může velmi ulevit dopravě právě v Dubaji, v Arabských Emirátech. Ještě předtím, než my se v dnešním povídání dostaneme k tomu, co je nového ve světě strunné technologie, tak si řekneme ještě pár základních typických věcí pro naši dopravu, aby člověk, který nás dneska poslouchá poprvé, si dokázal udělat takový komplexnější obrázek. Můžeme vlastně tady vidět, už jsme si říkali, že naše doprava nebude jezdit na zemi, ale bude vyvedena do druhé úrovně. Já tady mám pro srovnání to, že jezdíme na druhé úrovni teď po těch velkých mostech, po těch širokých silnicích, které jsou celé zvednuté nahoru. To se nedá vůbec srovnat s tím, co vlastně tady vyvíjí naše společnost. Již na prvním obrázku vlastně vlevo vidíte, jak mohutné jsou konstrukce, které stavíme nyní. A na tom obrázku vpravo vidíte, o kolik jednodušší je ta podpěra a trasa, kterou vlastně stavíme společně vlastně s technologií Skyway. Náklady na výstavbu a provoz Skyway jsou 7 až 12 krát nižší, než jsme zvyklí u železnice, tramvaje, magneticko-levitujícího systému a podobně. Důležité je také zmínit, že jsme schopni za jeden den postavit 0,5 kilometru tratě, což je úžasná rychlost. A
A když se podíváme, jakou rychlostí my tady v České republice budujeme silnice, tak to se prostě nedá srovnat. Nehledě na to, že už ani není moc kde budovat nové silnice, nové dálnice, protože půdy už jsme si zastavili opravdu, opravdu velké množství. Společnost samozřejmě velmi dbá na bezpečnost. To byla jedna z hlavních myšlenek, proč přijít s novou dopravou. Protože každému nám záleží na bezpečnosti našich blízkých. Je to pro nás jedna z nejdůležitějších priorit. Takže náš systém vlastně tím, že je výš, tak nehrozí, že nám do cesty vběhne dítě, nehrozí, že nám tam vběhne nějaká zvěř, když jedeme někde jako v lese nebo podél lesa. Nehrozí, že do nás narazí nějaké jiné vozidlo, které jede zleva zprava. Navíc vlastně náš systém je vysoce odolný, je odolný jak proti vandalismu, tak proti teroristickým činům a je odolný i proti přírodním katastrofám, proti povodním, zemětřesením a vlastně ta bezpečnost, my tady máme vyobrazen vlastně ten bezpečnostní systém proti vykolejení, takže bezpečnost je opravdu jedním z hlavních bodů, proč budovat novou technologii. Dalším důvodem, proč šířit naší dopravu, je ekologie. Ekologie je dneska opravdu velmi diskutovaná ve všech médiích. Sami, když se podíváte na jakékoliv zpravodajství, vidíte, že člověk jako takový za dobu své existence dokázal naši planetu opravdu velice vytěžit, poničit, polámat. A opravdu je nyní asi na čase začít se k té ekologii vracet a brát ohled na to, kde my všichni žijeme. Takže co si můžeme říct o dopravě technologie Skyway? U nás neexistují násypy. Zabíráme minimální objem půdy. Nám stačí vystavět vlastně sloupy podpůrné a mezi nimi natáhnout struny a nemusíme opravdu zaasfaltovávat velké množství půdy. Tím chráníme přírodní ekosystémy a chráníme vlastně i zvířata, chráníme všechno, co si naši ochranu zaslouží. Takže tolik asi k ekologii. A co máme vlastně velkou radost? Naše společnost Unicky Strings Transport je držitelem certifikátu shody ISO 14001. Jistě mi dáte za pravdu, že bez toho, aby naše doprava byla certifikovaná, bychom nemohli vstoupit na dopravní trh. Takže projít si certifikačním procesem byla opravdu nutnost. A já tady mám jednu zprávu, která je sice již z října 2020, ale nejsem si jistá, jestli už byla zmiňována. Náš environmentální certifikát ISO 14001 byl prodloužen. Vlastně tyto certifikáty se prodlužují, nebo každý půl rok je potřeba je obnovovat, aby byly stále platné, aby společnost opravdu byla stále na špici. Takže je úžasné říci vám, že společnost prošla recertifikačním auditem a vlastně bylo nám vydáno ISO 14001 a nyní již na další 3 roky. Auditor zaznamenal vysokou technologickou úroveň společnosti a zavedený EMS, který minimalizuje výrobní a environmentální rizika. Myslím si, že je škoda, že tato zpráva zanikla mezi těmi ostatními, protože nám ukazuje, že jsme stále na špici, že sice ještě nejezdí žádný komerční projekt, ale že jsme připraveni na to vrhnout se do toho po hlavě a že nám nic nebrání v tom, abychom na trh vstoupili. Takže tolik k certifikátu 14001.
Co se ještě týká charakteristiky naší dopravy, jsme doma v jakémkoliv terénu. To je taky velice důležitá zpráva a na tomto obrázku je to krásně vidět, že jsme schopni projet údolím nebo korytem řek, jsme schopni překlenout řeku napříč, jsme schopni s naší dopravou objet hory, kopce a není nutný žádný výrazný zásah do toho rázu krajiny, ve kterém se naše doprava bude budovat. Je to taky jeden z plusů, proč budovat naší dopravu. Já už jsem se krátce zmínila i o tom, že jsme schopni pomoci i v přístavech a je to velice důležité, protože právě po této technologii je velký, velký hlad. Víme, že naši planetu zatěžuje zejména nákladní doprava. Jsme zvyklí převážet ohromné množství zboží z jedné strany země koule na úplně druhou stranu země koule. Takže nejen, že ty nákladní vozy převážejí kontejnery, ale nakládají je na nákladní lodě, které je pak převážejí přes půlku planety. Ty lodě musí v současné době vlastně být v přístavech, plout i do těch mělčích částí a vlastně to pobřeží se pomalu, ale jistě ničí. A díky tomu, že my jsme schopni přepravit materiály a zboží až do vzdálenosti 15-20 kilometrů od pobřeží, dokážeme tu velkou část pobřeží zachránit, nechat obnovit a opravdu ulevit i v těchto částech, které jsou dneska opravdu velmi, velmi vytěžované. Takže můžeme jít dál. Navíc je naše doprava energeticky soběstačná. Já o tom mluvím vlastně v každém webináři, že energii pro provoz si vyrábíme sami ze sluneční energie, z větrné energie. A jak tady na tom obrázku vidíte takovou tu malinkou elektrárničku větrnou i solární, tak vlastně tam může být na každém tom pilíři, který se staví. A jsme schopni vyrobit si tolik dopravy, aby nám nikdy nescházelo. Takže to, že nespalujeme naftu, nespalujeme uhlí, samozřejmě k té ekologii také velmi přispívá podstatnou měrou. Tady vidíme řadu vlastně vozidel, která jsou již vyvinuta, která jsou již certifikována a je to zde, abychom si uvědomili, jak ohromný kus práce už společnost udělala, jaký ohromný kus práce již máme za sebou. Tenhle obrázek je už malinko starší, já už ho tady mám asi půl roku, ale pořád se mi líbí, protože je přehledný, vidíte, že dokážeme být skutečně flexibilní a dokážeme uspokojit poptávku klientů, ať je to po nákladní dopravě, kontejnerové dopravě, vysokorychlostní, jak jsem říkala, i rekreační, městské, meziměstské. Ta naše škála je ohromná a co je úžasné, že na jedné vlastně vybudované trati je možné třeba provozovat různé druhy dopravy. Nahoře na Dvěsně může jezdit vysokorychlostní doprava a na stejné trati pod Dvěsně může být třeba meziměstská nebo Unitrak, tam může jezdit nákladní. Takže skutečně jsme schopni se přizpůsobit požadavkům těch investorů, kteří budou chtít naši trasu vybudovat. My už jsme si asi malinko povídali o tom, že ta myšlenka se v hlavě pana Junického zrodila před více než 40 lety, což je obdivuhodné jít si za svým cílem takhle dlouhou dobu. Já tu trpělivost opravdu obdivuji. Ale pojďme se nyní podívat na to, kdy začala vlastně ta konečná fáze, a to je fáze financování, protože bez toho, aby v projektu byly peníze, by jistě nebylo možné vybudovat ekotechnopark v Marina Gorce, nebylo by možné vybudovat centrum v Šarže, nebylo by možné postavit tratě, postavit vozidla. Takže financování je nedílnou součástí celého projektu a to je ta část, ve které my jsme aktivně účastní,
za kterou jsme odměňovaní a za kterou vlastně do budoucna i budeme odměněni ve formě dividend nebo hodnoty podílu, které v současné době nakupujeme. Takže v roce 2014 začal takzvaný crowdfunding, začalo takzvané lidové investování. Lidové investování se ukázalo jako ideální forma z toho důvodu, nebo nejen z toho důvodu, ale dává možnost běžným lidem vlastně zúčastnit se něčeho ohromného a profitovat na tom, ale také tím, jak se ta myšlenka šíří mezi spoustu lidí, tak samozřejmě získává i celosvětovou podporu. Náš projekt dneska je již v téměř 200 krajinách a má opravdu širokou základnu podporovatelů, je nás už opravdu hodně. A já teďka nechci říkat běžné jako přesné číslo, myslím si, že to jsme schopni si dohledat, nechci to říkat přesně. Takže v roce 2014 to začalo, ten projekt byl rozdělen do 15 etap, s tím, že v každé etapě samozřejmě lidé získávali za svou investici nějaké počty podílů. V první etapě byl projekt nejrizikovější, to je jasný, nikdo nevěděl, jak se to bude dál vyvíjet, jak dlouho to bude trvat, jestli budou investoři přibývat. A tak samozřejmě dostávali lidé za své investice mnohonásobně vyšší podíly než my. Tím, jak pokračujeme na té časově ve ose dopředu, tak se ty diskonty snižují, ale zároveň se snižuje rizikovost té investice. My už dnes jsme schopni se podívat na to všechno, co společnost vybudovala a víme, já už dnes jsem si jistá, že naše technologie udělá tu díru do světa, protože už se to děje. Takže to riziko tam z mého pohledu už není téměř žádné. Jediné, co je, že nevíme, kdy se tak úplně stane. Jestli to bude letos, příští rok, za dva roky. Ale že se to stane a že ty komerční projekty budou a že Skyway bude jednou největší dopravou, tím já jsem si jistá. My se nyní nacházíme ve 14. etapě, to znamená v předposlední, a stále ještě máme chvilku na to, abychom o projektu řekli svým známým, svým blízkým, abychom tu šanci účastnit se projektu, abychom ji ještě šířili dál, anebo abychom třeba ještě sami si rozšířili to množství podílů, které již vlastníme. Takže jsme ve 14. etapě. Já jsem přesvědčená o tom, že 14. etapa se blíží ke svému konci, bude nám zbývat poslední 15. A potom, jak pan Junický říkal, už začne kapitalizace toho, co jsme do společnosti vložili. Vydržte mi chvilinku, nějak se mi to nechce hnout. Tak, lidstvo vstupuje do nové éry. Tak, když jsem do toho projektu vlastně vstoupila, v tom roce 2016, tak bylo jasně řečeno, že je 15 etap. Po ukončení 15. etapy a provedení všech vlastně prací, které mají být provedeny, vstoupí společnost na globální trh. Já se omlouvám. Petro, já mám webinář, zavolám ti potom. Omlouvám se. Vlastně tenkrát mi bylo řečeno, že budeme vstupovat na burzu, kde budeme schopni vlastně ty své podíly prodat. To samozřejmě stále platí, ale objevila se i jiná možnost, protože lidstvo se vyvíjí, ekonomika se vyvíjí, i platební způsoby se vyvíjí. A kromě toho, že společnost bude vstupovat na burzu, prošla i vlastně tokenizací, to znamená, že bude vstupovat i na STO. Bude vstupovat na tokenovou burzu a lidé dostanou možnost vlastně směňovat své podíly za tokeny SVG a obchodovat je vlastně v kryptosvětě přes kryptovaluty. Je to něco, s čím 95% lidí ještě nemá zkušenost a budeme si to asi muset osahat, nějak se to naučit. Ale bude to cesta, jak se možná trošičku dřív dostat i k výnosům, k penězům a tak dále.
Takže, jak už jsem říkala, společnost vydává takzvané SVG tokeny. Jistě to také neslyšíte poprvé. Nabízela společnost před 2 lety směnění podílů za SVG tokeny a vlastně letos 1. července vlastně vstupujeme do otevřené nabídky. V současné době je možné SVG tokeny nakoupit za 10 centů kus, ale je to pouze uzavřená nabídka. To znamená, že nikdo, kdo nevstoupil vlastně do společnosti a nenakoupil si podíly, nemá možnost nakoupit si v předprodeji SVG token. Tuto možnost jako jediní vlastně máme pouze do konce června a za těch 10 centů já si myslím, že je to velice slušná cena, protože právě přes naše tokeny, přes kryptoměnu, budou chodit i zálohy na adresné projekty. Bude tam probíhat financování projektových dokumentací, financování vlastně už výstavby. Takže ten obrat na těch SVG tokenech může být ohromný. A může být ohromný ze dne na den. Takže v okamžiku, kdy ty adresné projekty začnou, tak cena jednoho SVG tokenu se může násobně zvýšit lusknutím prstů. Takže já SVG tokeny ano, sama za sebe určitě nakupuji SVG tokeny. A věřím, že i tady podle toho grafu, jak vidíte, je to dobrá investice, protože všechny peníze půjdou přes krypto do budoucna. Pokud vás SVG tokeny zajímají, najeďte si na stránku svg.io, kde najdete white paper, kde najdete plány, jaké společnost má do budoucna, kde najdete časovou osu i vlastně vývoj té ceny podle množství peněz, které tam protečou. Doporučuji prostudovat si tuto stránku a pokud byste to chtěli třeba konzultovat, telefon na mě máte, vůbec není problém si o tom popovídat. Dostali jsme se k investicím. Všichni víme, že díky inflaci naše peníze, které máme uložené v bankách, ztrácejí svou hodnotu. Warren Buffett uvádí, že dolar ztratil za dobu jeho života více než 90% své hodnoty a to mně osobně přijde opravdu tragické, protože nechat někde ležet peníze, když vím, že se mi takhle zmenšují, přesně jak to vidíte na tom obrázku, to není rozumné, ale pravdou taky je, že 90% běžných lidí netuší, jak by se jinak mohli o své peníze postarat. A to je třeba přesně ta naše parketa, proč bychom jim o tom měli říct. Proč bychom jim měli říct, že když mají 100 000 v bance na 20 let, že to není jediná cesta, že mají i jinou možnost. A neříkám, že každý to uvítá, každý do projektu vstoupí, ale alespoň by o tom každý měl vědět, aby se mohl rozhodnout. Bohatí lidé peníze neutrácí, ale vhodně investují. Já si myslím, že my, co jsme tady, to víme, ale je dobré si to připomenout a říci si, že ano, dělám dobrou věc jak pro společnost, tak i sám pro sebe a pro své blízké. Začít investovat můžete s tím, co máte nyní. Je to jasné. My jsme se když si bavili o tom, když začínal Facebook, že taky samozřejmě procházel nějakým vývojem a než vstoupil na trh, trvalo mu to. Ale kdo si tenkrát chtěl koupit třeba jeden podíl Facebooku, tak musel dát 2 miliony korun, aby mohl mít jeden podíl. Tam to nebylo pro každého. Ale příležitost ve Skyworld Community je jiná. Ta příležitost u nás je skutečně pro důchodce, pro maminky na mateřské dovolené, pro podnikatele, pro milionáře, zkrátka a dobře pro každého, kdo tu příležitost tady vidí a kdo si ji chce vzít za vlastní. Takže ano, můžeme investovat s tím, co máme. S 500 korunou měsíčně třeba. Je potřeba najít si vhodný startup a ten my tady právě máme. Takže pojďme si říct, jaké jsou možnosti právě ve Skyworld Community.
Tady máme balíčky pro investování na splátky. Já se omlouvám, nemám je tady asi úplně aktuální, protože byli jsme doteď zvyklí, že každý balíček, který si rozplatíme, můžeme rozložit na 10 splátek. Pokud to byl balíček za $250, stačilo platit $25 po dobu 10 měsíců a získali jsme své podíly, které jsme si zarezervovali. Novinkou od minulého týdne je, že se nám zkracuje doba té splatnosti. Nyní již je možné rozplatit si balíček na 5 měsíců a na delší dobu už to nejde. Jo, takže i ten $250 balíček už nejde po 25, ale po 50. A já jsem osobně tuto informaci velmi přivítala, protože samozřejmě všichni chceme urychlit financování, všichni chceme, aby se urychlila výstavba ve Spojených arabských emirátech. A také všichni chceme, abychom už viděli tu první, druhou, třetí a další komerční trasu, abychom se toho dočkali v co nejkratší době. A to, že se to zkrátilo na poloviční dobu, je pro mě i v pozadí taková jakoby informace, že se skutečně blížíme do cíle, že už ten čas tady není tak dlouhý, abychom mohli investovat třeba ještě 10 měsíců. Takže vezměme si tuhle informaci v potaz, zamysleme se nad ní, co nám chce říct, a pojďme ještě v té zbývající části udělat to, co je potřeba udělat. Takže balíčky tady mám, říkám, omlouvám se, nejsou úplně aktuální, ale nechci se úplně ještě ani u nich zdržovat, protože ve svých kabinetech to máte. Pokud je tady někdo, kdo se s kabinetem ještě neseznámil, jistě máte sponzora, člověka, který vás přivedl a který vám to velmi rád vysvětlí. Tady jenom ještě ukázka, jak jsem říkala, je to pro každého od $250 až třeba po 50 tisíc dolarů. Takže každý člověk, který v této zemi je, se v tom může najít. O Inotransu už jsem mluvila, je to jeden z nejoblíbenějších balíčků, který je po tisíci dolarových splátkách na 3 splátky. A mám ho tady proto, abychom si vůbec dokázali představit, jaká šance se před námi vlastně otvírá. Člověk, který investuje $5,000, vlastně získá 212 tisíc uzavřených startupových podílů. Je to vlastně majetek v hodnotě $212,000 a téměř 5 milionů korun. Takže za 115 tisíc korun jsme schopni pořídit si 5milionový majetek. A teď mi řekněte, jak často se vám tato příležitost vyskytne. Navíc, když už jsme téměř na konci. Vše je vyvinuto, všechno jezdí, certifikace máme, teď jen prorážíme na dopravní trh. Balíček Face of Future. Kdo sleduje novinky ve Skyworld Community, ví, že tento balíček vlastně již oficiálně skončil. Byl to balíček s diskontem 1:100, ale ve svých kabinetech ještě stále máte možnost si o něho zažádat. Takže pokud by někdo měl zájem vlastně zvětšnit se v Ekotechnoparku svým hologramem, tak může ve svém kabinetu zažádat, napsat tam svou mailovou adresu a společnost, pokud se rozhodne ještě dát nějakým lidem diskont 1:100, tak vás potom bude kontaktovat a vlastně umožní vám nákup s touto nominální hodnotou. Tak. Pojďme si jenom krátce říct o adresních projektech, které čekáme v nejkratší době. Už jsme o tom mluvili minule, že se chystá 100-kilometrová trasa ze Šarže do Fudžajry. Je to trasa, která bude zřejmě jako první a vede právě do toho přístavu,
který bude navazovat na tu lodní dopravu. Jo, jak jsme o tom mluvili, že ta nákladní doprava skutečně trápí celý svět, tak tady to bude první trasa, která může a ukáže světu, že je možné to dělat malinko jinak. Takže ze Šarže do Fudžajry, to by měl být první projekt letos, který se bude stavět a který se postaví. Dalším projektem je 10-kilometrová osobní doprava zase v Arabských Emirátech v městečku Korfakan. 10-kilometrová doprava, ale osobní, takže na to já se taky velmi těším. Ono je důležité vědět, že Arabské Emiráty jsou výkladní skříní celého světa, takže pokud se nám tam v jednom roce podaří rozjet nákladní dopravu, osobní dopravu, tak vlastně zraky celého světa to uvidí a může to být přesně ten startovací moment, na který jsme čekali. Já věřím, že je to ten startovací moment, na který jsme čekali. Další komerční projekty se nám rozvíjejí ve Vietnamu. Vlastně v tuto chvíli je pan František Solár i pan Maslov právě v této zemi a pokračují v jednáních, která byla přerušena díky té koronavirové pandemii, ale navazují tam, kde skončili a pokračují v práci, aby ty komerční projekty ve Vietnamu se zase někam hnuly. A já věřím, že až se František vrátí z této cesty, tak nám o tom ve svém webináři řekne, jak se tam povedly nějaké další kroky udělat a velice se na to těším. Takže nejen Arabské Emiráty, ale samozřejmě také Vietnam. Tohle přeskočím pro dnešek. Tady vidíme, že se nám buduje trasa jak v Marina Gorce, tak také v Arabských Emirátech v Šarže. Je to velice důležité, protože sice budujeme jednu dopravní technologii, ale ve dvou různých podmínkách. A potřebujeme být schopni uspokojit státy jak ve středním klimatickém pásmu, tak státy v tropickém pásmu. Takže všechno to, co budujeme, budujeme dvakrát. Děláme dvojnásobný objem práce oproti tomu, jak to bylo původně naplánováno. A navzdory tomu, že všechno budujeme dvakrát, tak tu časovou prodlevu nemáme velkou. Já vím, že lidem, kteří jsou už od roku 2016 ve společnosti, bylo slibováno, že v roce 2018, 19, 20 budeme na trhu a že se to nestalo. Ale to neznamená, že je to špatně. My jsme se sice malinko posunuli, ale jak říkám, udělali jsme dvojnásobné množství práce. Proto také ten start bude dvakrát tak rychlý. Můžeme se těšit na to, že se nám ta společnost bude dvakrát tak rychle zhodnocovat. Takže vydržme ještě chvíli a opravdu mějme naději, že tenhle ten rok 2021 bude tím rokem přelomovým, tak jak to pan Junický slíbil. Tady už vidíte vybudovanou kotevní stanici, která vlastně patří k té lehké trati světelné, která již jezdí a testuje se. Je úžasné vidět, jak to pokračuje, jak skutečně navzdory tomu, že většina světa stojí díky té krizi, tak my budujeme, jdeme dál, nezastavili jsme se na jediný den. Takže tohle je kotevní stanice, jak jsem říkala, jak vypadá dnes. A tady vidíte, jak vypadala počátkem roku 2020. To ještě nejezdilo, byla to rozestavěná stavba. Podívejte se na tu krajinu kolem, jak vypadala. Vždyť to je jako měsíční krajina a my tam budujeme něco opravdu úžasného. Vidíte, že vlastně kromě těch základních tras, o kterých jsem již mluvila, budujeme už i takovou infrastrukturu, která vlastně doplňuje ten celkový komplex. Vidíte, že nám tady stojí ten jediný dřevěný dům, který stojí v celých Arabských Emirátech. Víme, že
probíhá rozvoj infrastruktury, že máme postavené silnice, stanice, čerpací stanice, že máme téměř hotové terénní úpravy. Takže té práce tam bylo odvedeno skutečně, skutečně hodně. Velkou radost máme my všichni investoři z toho, že již nám začalo vlastně testování nového nákladního režimu Skyway v kontejnerech. To je to, k čemu vlastně celý tento webinář směřuji nebo k čemu se věnuji, že ta nákladní doprava skutečně tíží asi nejvíc a vlastně byl vyvíjen i tlak z vlastně od vlády ve Spojených arabských emirátech, že od vládců, že chtějí urychlit právě tuhle tu naši kontejnerovou dopravu a to testování, protože je o to enormní, enormní zájem. Takže tady je jeden z prvních obrázků kontejnerové dopravy. Tady již vidíte, jak bude vypadat nadzemně. Tady je vlastně podvěsně, jak vidíte. Tady je nadvěsně. Takže i v tomto jsme flexibilní a dokážeme se přizpůsobit. Takhle dnes vypadá vlastně další kotevní stanice. Tato je připravena pro tu 2,5-kilometrovou těžkou trať. Vlastně bude na ní navazovat ta nákladní doprava, kde podpěry budou mít mezi sebou rozestup 288 metrů. A tyto podpěry jsou již instalovány, což je také úžasná zpráva. Já jsem v minulém týdnu viděla na Facebooku od nějakého vietnamského kolegy vlastně autentické video čerstvé z dubna tohoto roku, kde projížděli autem a natáčeli vlastně celou tu trasu s těmi podpěrami 280 metrů od sebe. A ta trasa je neskutečně dlouhá. Já se pokusím to video najít a když tak ho dát do té facebookové skupiny Novinky s Milanem, kterou máme, abyste se i vy mohli podívat, jak je to úžasné, když to můžete vidět na vlastní oči. Tak. Tady již vidíme vlastně další záběr. Ty hranaté podpěry jsou přesně ty, které, o kterých jsem teď mluvila. Jsou už tam všechny, takže to je opravdu těsně před spuštěním. A to je další naše radost. Bavili jsme se o tom, že společnost se rozvíjí v Arabských Emirátech, že jezdí ekotechnopark Marina Gorce, že se plánují adresné projekty ve Vietnamu, ale nemluvili jsme ještě o tom, že společnost Unity Strings Technologies zahájila expanzi i do Evropy. A to je opravdu důležité, protože my tady máme možnost uvědomit si, že budujeme opravdu globální projekt. Nesoustředíme se na jednu zem, nesoustředíme se na jeden kontinent, ale děláme něco pro celý svět. Společnost, jak jsem říkala, zahájila expanzi do regionu Evropa a MENA. Společným úkolem vyspělých ekonomik je uspokojovat požadavky trhu a současně poskytovat efektivní řešení šetřící zdroje. Zahájili jsme tedy hledání na trhu v Evropě a na středním východě v severní Africe, kde roste poptávka po nové generaci dopravních systémů. Tato zpráva je vlastně měsíc a půl stará, myslím si, že je opravdu velmi významná pro každého z nás. Víme o tom, že Oleg Zarecký, generální ředitel, se účastnil reportáže francouzské televize. Je to první vlaštovka, kdy se o nás mluví i v evropských televizích a já jsem přesvědčená o tom, že již brzy o našem projektu uslyšíme i třeba v České republice, v televizi, na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku, prostě v státech, které nám jsou blízké. Všichni jste jistě slyšeli, co se stalo v Suezském průplavu, že tam byl velký problém, že 23. března v roku 2021 nákladní loď najela na mělčinu v Suezském průplavu a že to tam vlastně celé zablokovala, že tam uvízla, že byl velký problém ji odtamtud dostat. Řekněme si, že vlastně přes Suez se uskutečňuje 30% veškeré kontejnerové dopravy a 12% obchodních operací na světě. Tím, že byl Suez zablokován, vlastně vznikla škoda
přibližně 9,6 miliardy dolarů. 9,6 miliardy dolarů, to jsou, myslím, velké škody. V tuto chvíli si svět uvědomil, podívejte se na tu spodní fotografii vlevo, jak je ten Suez úzký. A vlastně celý svět je závislý na tom, jak tam ty lodě proplouvají. Takže po této události začaly logistické společnosti hledat jiné alternativní způsoby přepravy zboží. A to je chvíle, vlastně, kde společnost Unitsky Strings Technologies nemohla chybět a přišla vlastně s nabídkou, s řešením vlastně změnit přepravování zboží podél Suezského průplavu. Naše společnost uvádí, že podél Suezského průplavu může být vybudována strunová trať dlouhá 156 kilometrů. A po této naší trati se bude pohybovat nákladní doprava pro přepravu kontejnerů Unicont. Unicont obsahuje dva trakční moduly, 20 stop anebo 40 stop dlouhé. Pohybovat se bude pomocí elektromotorů a jak už jsem říkala, energii budeme získávat vlastně z toho, z našich těch akumulátorů, které získají energii z větru, ze slunce. Když se nám tady to podaří, a já věřím, že je nám svět nakloněn, tak bude možné přepravovat náklad rychlostí 80 km za hodinu, což je pětkrát rychlejší než na lodích. Tím pádem se doba přepravy kontejneru sníží ze 14 hodin na 2 a proces vykládky a nakládky nebude trvat déle než 65 sekund. Proces vykládky a nakládky nebude trvat déle než 65 sekund. To je něco, co si doteď neuměl nikdo v Suezském průplavu představit. A přichází s tím naše společnost. Společnost, ve které máte zainvestováno. Společnost, jejímiž jste spolumajiteli. Tuto nabídku okomentovala společnost Strings Technologies a jmenovitě paní Naděžda Kosareva takto. Situace v Suezském průplavu ukázala potřebu diverzifikace logistiky světové ekonomiky. Moc rádi bychom přispěli k jeho posílení pomocí našich inovativních dopravních řešení. A když se zamyslíme nad tím, jestli má ještě někdo jiný řešení pro Suez, tak si musíme říct, že nemá. Že skutečně jedině naše společnost a naše dopravní technologie by dokázala tento problém vyřešit. Já už jsem pomalu chtěla tímto končit, už pomalinku i vyčerpáváme svůj čas. Takže už opravdu teď jenom velice, velice rychle. Skyway se objevil v katalogu, v online katalogu dopravní výstavy InnoTrans. Víte, že společnost se již dvakrát účastnila, poprvé v roce 2016, podruhé v roce 2018, kde byl právě předveden náš UniFlash, vysokorychlostní vlastně náš dopravní prostředek. Nyní všichni mohou vidět online, co se společnosti podařilo, co nového jsme vyvinuli, jakým způsobem chceme dál pokračovat a vlastně měli jsme prezentovat naše úspěchy už v minulém roce, ale kvůli pandemii byl InnoTrans zrušen, takže další bude až v příštím roce, v roce 2022. Věřím, že se tam většina z nás vypraví a že se tam společně potkáme. Kuponová akce na počest pana Junického se prodlužuje o 2 týdny. Také informace, kterou prosím nepřehlédněte, je to úžasná akce i na to přilákat nové investory, přilákat je hloupé slovo, přivést hloupé investory, teda přivést nové investory a nabídnout jim dvojnásobek podílů, zvýšit si ten majetek, který získají. Kuponová akce. Vlastně máme každý 2 kupony, můžeme je využít pro sebe, můžeme je darovat někomu ve své první linii a
jak jsem říkala, je to prodlouženo od investice $1,000 výš. Můžeme kupon darovat příteli, to je jasný, o tom jsme mluvili. Takže ministři vlády Spojených arabských emirátů navštívili centrum a vývoj vlastně UNICEF Strikes Technology v Sarže. Je to informace už z ledna roku 2021, ale myslím si, že je důležité také si říci, že náš park vlastně navštívili oficiální delegace vlády Spojených arabských emirátů a oznámili plány na vybudování inovativního dopravního systému jako součást budovaného lineárního města. Je to pro celý svět informace, že se s námi počítá, že se tady něco děje a že my jsme toho součástí. Říkám to proto, aby ani tato informace nám někde neunikla, ale abychom mohli být hrdí na to, že se účastníme takhle velké věci. Takže my jsme se společně dostali na konec dnešního webináře. Já jsem dneska malinko přetáhla ten svůj čas, který většinou mám mnohem kratší. Chci vám moc poděkovat za pozornost a taky se chci omluvit za ten přebrept na konci, co jsem řekla, úplně mě polilo. Tak snad mi to odpustíte všichni. Podívám se na čety. Jiří Šašek, už aby to jezdilo do Luštěnic, to máš, Jirko, pravdu, už aby to jezdilo všude tady. Já jsem moc ráda, že jste si dneska našli čas, abyste si poslechli, co je nového v našem projektu. Budu moc ráda, když si čas najdete i za 14 dní a chci vám jen říct, abyste se do té doby opatrovali, abyste zůstali zdraví, aby zůstali zdraví všichni vaši známí a abychom se jednou mohli vidět i osobně, tak za to budu moc ráda. Přeju vám všem krásný večer a uvidíme se příště. Naschledanou.